Vítám vás u denního vlogu. Dnes je čtvrtek, 12. června, po půl pátý. Jelikož dneska je 10. vlog už, tak dneska řeknu možná něco víc. Takže dnes bych začal asi tím, že vlastně právě teď jdu na judo, půl pátý. A tam budu až do 7, přijdu domů a v 7 máme vyvrčení na návsi tanečky pod Vrčenskou lípou. Je to tam každý rok, takže tam půjdu. Možná vyfotím nějaký fotky, takže bych se to dal zase do speciálního videa ve fotkách pod Vrčenskou lípou, nevím kolikátej je. Už díl, nebo jak se to řekne. Prostě to bych tam napsal, bych to zjistil. A tady mi Pavlík napovídá, můj brácha, že už desátý slavnosti pod Vrčenskou lípou. Takže tam nafotím určitě nějaký fotky a dal bych to do speciálního videa. Jako ve fotkách by to bylo. Dal bych sem tomu jenom intro a jinak by tam byly fotky. No, tam přijdu, to bude, já nevím do kdy, a tam budu asi tak do 8. Pak to bude v pohodě. Jinak, jestli chcete, můžu něco natočit z bráchu, tak volí, pojď. Ale, tak jim něco řekni o sobě. Pojď na druhé třídy. Počkej, no. Máš mě rád? Co? Mám. Jo? Nebo pravdy? Nebo kecáš? Nekecám. Ne? Ne. Tak ne, jo? Ne, no ale tak já ho... Někdy mě třeba naštve. Co? Co ty na to říkáš? Naštveš mě někdy? Jo. Jo? Já teda taky někdy štvu, ale je to spíš jako, že když už mě on naštve, tak ho naštvu taky zpátky. Takže chodím vlastně a z bráchu chodím na judo. Teďka vždycky v úterý a ve čtvrtek, to už jsem říkal, že chodím v úterý a ve čtvrtek, vždycky v půl pátý do dvorce. Teďka jsem právě na hřbitově ve Vrčeni u hřbitova. Takže dneska to bude teda delší video asi, že je to 10. už vlog. A nebo možná, že udělám ty vlogy na série, takže jakoby tuto to by byla první série 10. A příště, teda zítra, pokud zítra natočím, tak zítra by jsem udělal druhá série, by jsem tam dal a první vlog. Že by jsem byl zase do 10. Pak by byla třetí série a takhle. Že bych to udělal na série po 10 vždycky. Že by to bylo možná i snažší, takže na série asi. Takže bych udělal asi denní vlogy, složku denní vlogy, dva, jako druhá série. Pak bych udělal denní vlogy třetí série. Jinak ještě bych se chtěl omluvit za to, jak jsem, já jsem včera dal ty denní vlogy, jsem dal vlastně 9. do denních vlogů, do složky. Akorát, že já jsem tam zapomněl dát 8 a 7, takže to jsem nadával taky včera. Takže je to tam, já jsem dneska koukal na kompu, je to tam prostě přeházený. Ale jinak dneska jsem se poprvé koukal na kompu, jak to vypadá denní vlog. A docela mě to překvapilo, jak to je prostě udělaný, jak je to ve velkým. To se docela povedlo. Na tom počítači je to fakt dobře udělaný. Jak je to v tom velkým, prostě větším. Tak je to fakt luxusní, už to písmo. Takže bych to udělal nějak líp, že bych si s tím teďka už vyhrával. Ještě bych byl teda rád za těch 10 odběratelů, kdyby jsem měl třeba do neděle. To by bylo fakt luxusní. A udělal bych teda special video za 10 odběratelů. To je asi pro dnešek všechno. Sorry, že se to bude klepat, ale já jsem teďka právě přešel kopeček. To je asi pro dnešek teda všechno. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, že mi dejte odběr. Čau, čau.